kurwa, działasz dalej? Co? Skurwa... Blacho! Blacho, chodź za tutaj, bo ja na celonie, blacho! Na jednym się jedna zitra, ne? Tomasi, bracho, pomóżeś mi z cukrem, ne? Bracho? Kam jdeš? Vrát se! Co budu dělat? To zvládnu. Já to zvládnu. Já jsem nejlepší, já jsem nejlepší neuklid. Já to zvládnu. Easy shit, to je hned, ne? Jako nový. Co máš, vole? Ty seš píča. Seš píča, vole. Už tady rozazuješ ty, jak to bylo uklizený. Uklizený? Jo. Gej, vole. Smaha. Vůbec nevím, proč jsem si tě zval tady, pane kameramane, který už ty není Tomáš. Co? Tomáš, nesmíš lžit, jakože lžit to vylze, nesmíš rušit tu kontrolitu. Kontrolitu. Víš, co myslím, ne? Musíš dělat, že tady nejseš. Už mám kameramane. Dobrý pořad v televizi. Koukáš normálně jako, no? Ne, to jsi tam pustil ty, vole. Já? Aha. Prosím. Já jsem taky věc nekoukám, vole. Prosím, kdo na to má video? Pamatuju si to správně? To je tvoje video. Aha. To je na tom kanále. Aha.
Hezky rovně, jak to bylo, vole. No píči, drž hubu. Já rozsekám, no máš to špatně, vole. To skurvíš. Dobrý. Skurvo. Drž hubu. Bacha na mý kočku, kurva. Tě rozsekám. Moje, tě rozsekám. Zmrdy. Šťastnej? Jo. Do píč. Co to je, rady? Co? Co to kurva je? Co? To... No se nevšímej. Já jsem tady nikoho neměl, kdyby se ptal. Tak? Takhle už to bylo vždycky. Co? Já si to nepamatuju, že by tak bylo. Já si tak pamatuju, Tomáši. To bylo skvělý. Hej, rady, jsem tu. Co? Oh, fuck! Bože, kurva. To je krásně čistá kancelář. Čau, rady. Čau, Honzo. Já jsem tě vůbec neslyšel. Já, jako vždycky tady uklízím, ne? Víš co, musí to tady být čistý. Dobrý. Takže v pohodě všechno asi, co?